mi nebudete věřit, včera jsem potkal chlápka v kostýmu smrťáka a říkal, že mi dá háranku. Tak jsem si ji poslech a pak jsem ho za ty jeho blbý keci střel přímo do ty jeho kebule. Debila. Ale háranku jsem si ani nevím proč zapamatoval. Bylo to nějak takhle. Myslíš si, že jsi výjimečný, že před tebou je život věčný a přitom jako každý čtvrtý z vás odejdeš náhle, jak se sluncem raní mráz. Úsměv ti vezmu jako první, pak význam slov a v rukou moc uhodneš ptáčku, co tě čeká, bys mohl volat o pomoc. To říkám, debil. Jsem jestli nikdo jako prdel dělat nebude. Je mi najednou nějak divně, ale půjdu si lehnout a zítra budu zase jako rybička. Prej jako rybička. Pěkně leklá rybička, řekl bych. Krevní sraženina mu právě ucpala cévu v mozku a jeho buňky teď umírají po milionech. Má jenom 4,5 hodiny na to, aby si sehnal lékařskou pomoc, jinak si pro něj přijdu já. Na druhou stranu to teď ani nemáte už tak těžké. Stačí vám jít si občas zaběhat, neládovat se tady tímhle svinstvem a i když mrtvici dostanete, tak vám stačí vzít takovou tu magickou krabičku, namačkat na ní 155 a o zbytek už se postarají ti vaši strážní andělé. To dříve, jo, to si pamatuju, dříve to bylo těžší. Třeba ten chlápek na přídi Titaniku. Vylezl tam, rozepěl ruce a řval, jsem králem světa. No a pak dostal mrtvici, ruka mu poklesla a na mrtvici zemřel dřív než na nějaký ledovec. Nebo ta princezna, která se šla projít svým ledovým královstvím. Najednou se jí udělalo blbě, poklesl jí koutek a řekla si let it go, šla spát a ráno byla tuhá jako ten její sněhulák. A nebo si pamatuju toho klučinu ze Skotska, který uvízl na hradě v koupelně. Udělalo se mu blbě a dokonce věděl, co dělat. Měl sebou takové vajíčko, které mu říkalo, máš 4,5 hodiny, jen krátký čas. No ale měl smůlu, protože v Bradavicích prostě neměli signál. Dneska máte krabičku, ale každý. Takže když jdete na návštěvu k babičce a babičce najednou poklesne koutek a nemůže se usmát, vytočíte 155 a strážní andělé se o všechno postarají. Nebo půjdete za dědou, chcete mu podat ruku a děda najednou nějak nemůže hýbat s rukou, nepodává mi a stalo se mu to náhodou naraz. Opět vytáhnete telefon a zavoláte 155. Nebo půjdete s kamarádem na pivo. A ještě dříve, než si sednete ke stolu a objednáte si, začne mluvit nějaké nesmysly. Pokud víte, že je střízlivý, tak taky není nic jednoduššího, než zavolat 155. O mrtvici si totiž musíte pamatovat hlavně jednu věc. Pepka může klepnout úplně každého. A na vás je, abyste se ji naučili poznat a zavolali strážné anděli dřív, než bude příliš pozdě. Možná se ptáte, proč vám tohle všechno říkám. Proč mluvím o třech filmových postavách, se kterými přece mrtvice vůbec nesouvisí. Ale to je právě ten omyl. Mrtvici totiž dostane každý čtvrtý z nás. Takže pokud máte alespoň 3 lidi, na kterých vám záleží, tak si budete tahat sirky a jeden z vás si tu nejkratší pravděpodobně vytáhne. Ale nechci končit takhle smutně. Mrtvice sice je nejčastější příčinou trvalé invalidity a druhou nejčastější příčinou smrti, ale také jí být nemusí. Máme totiž lék, jmenuje se trombolíza a dokáže tu krevní sraženinu v cévě v mozku rozpustit. A taky tady máme týmy lékařů, kteří jsou v naprosté světové špičce odborníků proti mrtvici. Problém ovšem je, že mrtvici dokáže rozeznat jenom každý pátý z nás. A to je strašně málo. A právě proto je tu náš projekt, který se jmenuje Hobbit a který učí lidi, jak mrtvici poznat a jak na ní správně zareagovat. A také se v něm dozvíte, co odpovědět smrťákovi, pokud za vámi z mrtvicí přijde. Máte 2 možnosti. Buď si půjdete lehnout a odevzdáte se mu, anebo mu řeknete not today, zavoláte 155 a o všechno se postarají strážní andělé.